Toho prvního šéf nemá rád. Spozdil jsem se o minutu. Podle toho jste se spozdil o 2 minuty. Druhého naopak moc. Julie, já ale s vámi spát nebudu. A třetí má jenom smůlu. Já jsem šéf. A dojde tu k pár změnám. Už se těším. Něco vám povím. Já vás vlastním. Jste můj pes. Šéfové na zabití. Dnes večer na Nova Cinema.